Krásný čtvrteční podvečer, dámy, a začínáme netradičně. Pohledem na zvířátko. Ano, to je chrochtající bibinka, která teď je úplně klidná, ale při představování make-upu, veď bibinko, hezky chrochtala pod stolem. Tak jestli jste se někdo díval, tak to nebyl žádný můj přítel, který by vedle mě chrápal. Ano? A jdeme na to. Kyselina hyaluronová. Slibovala jsem vám zase laboratorní ukázku. Kyselina hyaluronová, tolik oblíbená, stále čteme, všude ji máme, někdy si myslím, že je i v másle. Ale řeknu vám jedno. Je to významný hydratační produkt, který nám pomáhá udržet svěží pokožku. A v případě této 10% kyseliny hyaluronové, jde vám to taky někdy tak špatně, která je v roztoku, tak v případě této máme využití širší, protože nejen v horkých dnech na obličej, tak jak jsme byli třeba zvyklé si stříkat různé minerální vody na doplnění vlhkosti, ale i na vlasy, obzvláště pro ty, které si je žehlí a foukají, protože ta kyselina dodá vlhkost i vlasu a krásně ho uzavře. Pro ty, které bolí nohy po celodenním stání, třeba vy, milé prodavačky, kadeřnice a všechny, které stojíte na nohách, dámy z Amazonu, tak pro vás ideální produkt, kterým si stříkáte nohy klidně i přes punčucháče. Není to žádný problém. Opět veliká úleva, osvěžení, hydratace. No a teď je ten laboratorní výsledek, který budeme očekávat při rozdílu voda a NaPCA, 10% roztok kyseliny hyaluronové za velice směšnou cenu, to vám když tak řeknu, až mi zavoláte nebo napíšete a jdeme na to. Takže stříkám vodu na zrcátko stříbrné, stříkám ji takhle, aby to mělo všechno stejná, aby byla stejná, stavím si to před sebe. Je to postříkané, jenom abyste viděli. Postříkáno. Takže postavím a stříkám kyselinu hyaluronovou. Není čistá, prosím vás, ať mě nikdo nebere pak za slovo. Stříkám na zrcátko s bílým okrajem a stavím. Takže, co nám to má dokázat? Když takhle budeme natáčet přímo ze zhora, prosím pěkně kameramanku, pojď se sem na to podívat, tak jak nám drží vlhkost tady a jak tady nám ta voda rychleji stéká, tak já vám chci říct jedno, že nejdůležitější je, aby zůstala ta vlhkost, vidíte, tady se nám to drží hezky nahoře a tady nám to ze zhora už celé jde dolů. Máme to ve stejném úhlu. A chci vám říct jedno, děkuji kameramance, vidíte ji také, děkuji Ivanko. Takže dámy, co je základem? Co nám udělá voda? Voda nás víceméně vysušuje a to si můžete zkusit jednoduše, když se večer jenom umyjete vodou, tak za chvíli začnete cítit takový svíravý pocit a máte ten pocit toho věčného napětí do doby, než se namažete. Kyselina hyaluronová v této formě za, jak jsem již říkala, příjemné peníze, je jí i poměrně hodně, tak ona vám krásně tu pleť hydratuje. Jsou i takové příjemné výsledky, že ten, kdo to používá poměrně často, obzvláště v létě, tak třeba mu mizí i drobné vrásečky. A to bych řekla, že je takový příjemný doprovodný efekt, obzvláště pro ty, které mají jenom drobné vrásečky. A pro ty z vás, které trápí už vrásky větší, budeme mít další díl našeho seriálu, ale ten nebude dneska, protože vy musíte péct mazance a
a beránky a zdobit vajíčka, protože bazar butik Jana tohle všechno taky bude dělat a proto ještě nemá otevřeno tady ve svém krásném novém malém prostůrku, který je takovým klubovým posezení pro dámy, které chtějí vědět víc, než jen to, co se nosí, ale třeba i co mohou udělat se sebou, se svojí pletí, protože to, co zkouším na sobě já, to ráda řeknu každému a o to, co mě dělá už 6 let radost, se podělím s vámi, s každou z vás. Takže dámy, krásné Velikonoce, zdraví Jana Antonínová a Bibinka, chrochtadlo naše, mějte se moc fajn.